Dobrý den, hlásíme se vám z Nového Jičína, live. Právě tady v tomto městě se udála jedna neskutečná událost. Sláva fenomenálního inspektora z Novy stoupá stále vzhůru. Člověk, Láďa Hruška, který pro nás vymýšlí stále a stále nové recepty, aby nám ušetřil v našich peněženkách, právě tady v Novém Jičíně otevřel svůj první obchodní dům, ve kterém najdete úplně všechny recepty tohoto člověka. Pro Láďu Hrušku z Nového Jičína, z nového obchodního centra Hruška, live z Hrušky pro Hrušku Hruška. Dobrou noc. Já nevím, jak to ten kluk dělá, no. To je neskutečné, jako obchodní dům. To je masakr. To je prostě masakr. Nechápu. No, točím tady pro pana Hrušku. Dobrý den. Děkuju. Je to borec, no. Hlásíme se vám z nádherného města, které se jmenuje Nový Jičín. Kurva, nevidíš, že tady točím?